Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme opening a normální hraní a docela poutavej název a miniatura videa, že jo? Já jsem prostě přemýšlel, jak tohle se trošku ozvláštnit a chtěl jsem si po dlouhý době úplně klasicky zahrát Brawl Stars bez žádných omezení, žádných stupidních challenge, nic takovýho. Chtěl jsem si prostě a jednoduše užít hru tak, jaký Supercell stvořil. Pokud bys mě chtěl v mojí tvorbě podpořit, tak rozhodně si jeď dolů pod video a rozsviť to like tlačítko. Můžeš mi přihlásit odběr, protože spousta z vás mi ten odběr ještě pořád nepřihlásila a pořád čumíte na tyhle videa. Minule, když jsem řekl v jednom videu, že mě spousta z vás neodebírá, že byste mohli přihlásit odběr, se stalo tohle. Já jsem v životě neměl tolik odběratelů za jeden den. Takže vás žádám ještě jednou, zkontrolujte, jestli máte přihlášený odběr a pokud ne, tak ho přihlašte. A poslední věc, pokud byste chtěl podpořit úplně nejvíc, mohl by si koupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku, anebo tady, takhle někde nahoře na kartě. To je z úvodu všechno, jdeme se vrhnout do dnešního videa. Jak můžete vidět, dole nemám selektnutý showdown. Mám tam selektnutý haste a mám selektnutýho El Prima, to je taky věc, která se tu často nevidí. Dneska jsem to chtěl trošku ozvláštnit, jelikož showdown hraju opravdu úplně v každém videu. Přece jenom hra nabízí minimálně 4 módy, někdy se tady ještě objeví special event a je tu teda 5. mod. Proč nevyužít plný potenciál tyhle z té hry a být styklej pořád jenom u toho showdownu, už je tady spousta dalších skvělých módů. Prvně se teda dáme tady ten obrovský opening té jedné čestky, který jsem si pro vás připravil. Takže 3, 2, 1, hudbičku. Šestkrát kolo, to bude tam dokonce bonus. Oh! Wow! Mám selektlivou El Prima, protože si myslím, že se do hejstu dost hodí, přestože nevím, jaká mapa tam teďka bude hrát, protože hejt jsem opravdu třeba tak půl roku nezapnul. Pokud mi to půjde, tak mi to půjde, pokud mi to nepůjde, tak mi to nepůjde. Ve finále je to nějak tak jedno, protože já už jsem nějak tak zvyklý přicházet o pohárky. Jdeme se vrhnout do hejstu. Máme Nitu, Rika a v týmu protivníků je někdo, kdo ani nevím kdo. Tady jsou ty spring trapy, ty jsou super. K nám se portla Bibina. Všichni umřeli a já tady běhám sám jako Primo. Proč si oni myslí, že mě můžou zastavit? Jestli jste si nevšimli, tak já jsem El Primo, já počkám, až jim zmizí tata. Tak, yes, no, takhle. Uberu něco jejich trezoru, oni už jsou na 90%, my stále na 93%. Schytaví tam i nějakou damage. O Barlem jsem taky přemýšlel. Barley stále patří mezi moje nejoblíbenější brawlery a úplně miluju to, co on dokáže. A rozhodně se hodí i do téhle challenge. Bibinu jsem teďka omráčil, jenomže ona má ten odraz. Možná, že tím El Primovo skokem jsem ten odraz vyrušil, proto mě neodrazila, nebo nikoho z mýho týmu. To bylo super. Tady teda neuspěju, teď dostanu jak svině od Bibiny. Skočím si, neskočím si, nestihl jsem to. Každopádně moje super abilitka bude teďka nabitá, takže při dalším pokusu už určitě skočím. A jejich trezory na 56%, tady je Bibina, která si asi myslí, že není vidět, nebo nevím. Každopádně, teď se mi sem nahrňte všichni. Trefil jsem jenom jednoho, jenom Broka. Každopádně, Bibina je dole. Okej, viděli to. Já si skočím na trezor, úplně jsem tam všem utekl z dohledu. Bohužel jsem si netargetnul na tu turetu, která mě tam zabila, ale na trezor. Tak jako tak něco jsem tam zase ubral. Jesse už docela umírá, Brock je taky dole. Škoda, že mám načtenou superabilitku, pak se totiž na ten trezor hrozně jednoduše skáče. Bibina mě teďka odrazí, jasněčka, ale nemá proti mě šanci. Takhle. No, pokud jsou na mě dva, tak opravdu šanci má. A sakra, začíná to být nějak tak vyrovnaný. Každopádně, 26 vteřin do konce a já mám super abilitku, což znamená, že já je tady všechny oběhnu a na ten trezor si prostě jednoduše skočím. Hopla! Tak, jsem u trezoru, koukám, že tady nikomu moc nezajímám. Otevřel jsem tam dokonce i cestu, trezoru ubírám, poslední hápka a jejich život se zastavil na 16%. Určitě tam mám velikou zásluhu v tomhle tom. Bibina je dole, Jesse je dole a mám pocit, že dostanu star playera, protože teď se mi opravdu hodně dařilo. El Primo je úplně skvělý na tenhle ten mod a musím říct, je to příjemná změna po několika měsících v showdownu. Takže dám další hru, zase s El Primem, zase v tomhle tom eventu a uvidíme, jestli mi to bude stejně tak dobře. Tentokrát tady máme Gina, Colta a Dynamika. To bude mnohem horší kombinace. Tohle z toho, už jenom teďka, jak vím, proti komu hraju, už se mi to nelíbí, jako jo. Každopádně, naštěstí to jsou všechno brawleri, kteří mají málo HP. Byť vysokou damage, ale málo HP, takže na El Prima úplně skvělí oponenti. A jako už jsem u jejich trezoru a zatím se mě nikdo nevšímá. Někdo je teda taky u našeho trezoru, to je pravda. Gina jsem zabil, Dynamike asi zabije mě, ne, náš Dynamike mě podpořil, takže jsem stále ještě u jejich trezoru. A jedním pušem jsem jim sebral 58%, teď už se tady jenom na 38 a kecám a nezabijím Colta, který je tady u nás. 39% na 11%, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, to se tam jako zastaví, jo? Nezastaví.
zdraví. Další výhra je tady. Wow. A zase mám Starplayera, protože zase jsem tam toho asi udělal nejvíc. Každopádně s podporou Dynamika to šlo úplně snadno. Dynamik z našeho týmu si chce dát další hru, Nita taky. Tohle se opravdu mockrát nestává, aby se všichni v týmu shodli na tom, že chtějí další hru. Aniž by to byli kamarádi nebo seděli vedle sebe. Takže hodně příjemný zjištění. Dynamik používá Spring Trapu, aby se tam dostal rychleji. Tentokrát tady máme Rika, Karla a ještě někoho třetího. A Pem. Tohle už je mnohem horší kombinace. Mnohem horší kombinace. Teď dostávám na prdele, vůbec nevím, co to mám dělat. Jak mám zabít tu Pem? Ona má hrozně moc HP. Ona se tam ještě položí tu retu na někam. Každopádně, nevím na co to jako číhá. Nevím, na co tu čeká, ale jako zabíjí mě totálně. Ona má prostě větší range než já. Já nevím, co tu mám dělat s ní. Můžete mi někdo přijít pomoct z mýho týmu, prosím. Doufám, že se našemu týmu dařilo. Dobrý. Já jsem tady vlastně. Tak je to všechno dobrý, já jsem se totiž nekoukal na životy druhého týmu a zjistil jsem, že zatímco já jsem tady zaměstnával Pem a ona vlastně vůbec neutočila, tak borci z mýho týmu se perfektně, teď jsem se tady zničil Zítku u našeho to nebylo dobrý, perfektně postarali o jejich trezor a sebrali skoro půlku. Takže parádička, já mám teď už jenom 1000 HPček, takže se jdu schovat, přiletěl tady náš Demike, možná to tady bude chtít trošku bránit. Využiju Spring Trapu, odpálím se na druhou stranu vesmíru. Projdu se k jejich trezoru. Konečně taky v téhle hře něco víc udělám. No a procenta rodou, dámy a pánové, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 3. 3%, to už na to bude tak těžký, ne? Další hra je vyhraná, dámy a pánové. Pokud budu chtít další hru, tak si dám ještě jednu, ale to už bude poslední, protože zase ať to trošku obměníme. Každopádně musím říct, tvoříme úplně skvělý tým a já jsem strašně šťastný, jak to teďka funguje, protože opravdu narazit na takovýhle lidi jen tak při random matchmakingu, to je opravdu hodně veliká náhoda. Doufám, že jim ty tři hry budou taky stačit a že už se pak odpojí, ať tady nejsem sám. Bibi na mě odrazí, to je jasný, zničila tady bránu uprostřed. Máme tady Broka s docela hustým skillem, ten jsem ještě ve hře neviděl, jakoby někoho používat. Hrajeme nahoněnou, mám pocit, že vyhrávám. Barley se dostal k našemu trezoru, to není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý, nesmí se mu povést, hodit tam super abilitku, to by byl teď opravdu konec. No ale u mě tady upeče, co mám dělat? Přesně tohle se nemělo stát, úplně přesně tohle. Ještě, že ta super abilitka není čistě, to by byl konec, ale jako dostáváme na prdel úplně brutálně teďka. Hopla, šup. A oba se zabiju. Díky bohu za tu super abilitku. Brok se proletěl k nám, na toho teďka kašlu. Já se jdu projít totiž k trezoru. Obejdu Bibinu. Dostáváme všichni strašně na prdel od toho Barleyho. On je tak strašně silný. Yes! Super abilitka se povedla, přemýšlel jsem, jestli ji nakonec na poslední chvíli ještě použít. Každopádně 16%, 11%. Pojď na Majku, pojď. 0%. Yes! Tady už jsem měl trošku bobky, protože jsme od nich taky dostávali zabrat. Každopádně třetí, naprosto perfektní hladějčká hra. Ode mě je to všechno, já se omlouvám svýmu týmu, že ho opouštím, protože ty hry byly opravdu skvělý. Ale chci to zase trošku obměnit, takže si dáme něco jiného. Docílil jsem 3600 pohárků, takže mě tady čeká nějaká odměna. A je to 600 token double root, což se vždycky hodí, má to docela i hodnotu, takže super, jsem nadšený. Já vím, že mi hrozně nadáváte za to, že nemám za stolik pohárků a že prostě je tady spousta lidí, kteří toho mají víc a že jsem nevyskylený a kdo ví co všechno, ale přece jenom tohle to dělám jenom tak pro srandu. Já se nepovažuji za profesionálního hráče. Protože občas tady udělám fakt nějaký play, za který se pak při editu hodně stydím, ale pořád mě ta hra úplně hrozně moc baví a hraju to pro srandu. Teďka bych dal Siege, taky jeden z mých nejoblíbenějších game modů. A chci si vzít jinýho brawlera, ať trošku obměníme. Vím, že Bowa málo hraju, téměř vlastně vůbec, rovnou si ho upgradeneme na 6. Ale musím vám říct, že Siege s Bowem se mi hrával docela dobře. Minimálně doufám, ale Bow je opravdu hodně dobrý brawler. A já věřím, že s ním najdu využití i v tomhle tom herním módu. Tam už se válí jeden šroub, jde tady Penny, jde tady Karl. Bow je skvělý na tuhle tu challenge a na tuhle tu mapu obzvlášť, protože se tady dá hodně dobře střílet. A tohle je vyloženě mapa pro brawlery na long distance. Ta Penny mi dala zabrat, ty vole, ale vyhnul jsem se tomu. Vyhnul jsem se tomu, odevzdal jsem matici nebo šroub nebo co to vlastně vůbec je. Nastražil jsem tam miny, který odpálili Daryla, takže byli velice úspěšný a je to 2-2, ne, už 2-3. Tak prvního Siege robota teda dostali oni, ale já si myslím, že to ničemu nevadí. Já jsem totiž teďka dám miny, na který podle mě vkročí ten robot, pokud bude prostředkem, a ty ho odrazej a na chvilku zastaví. Takže úplně skvělá věcička. Opravdu proti tomu velkému robotovi to hodně funguje. Sice teďka auto-aimuju, jenom prakticky nedělám nic jiného, ale vyplácí se to. Tureta by se mohla postarat o toho Karla. Ne. Postarala se o Penny, to je taky dobrý. Musíme začít něco dělat s tím týmem taky. My dostáváme hrozně na zadek v téhle hře. Já vím, kterýho brawlera si vezmu do příští hry, nebo spíš kterou
dobrou brawlerku. Opravdu to vím a mám jasno. I když počkat, ne, tak teď jsem si myslel, že se nám začalo dařit vůbec. Je to 3-7. Tak my jsme jasní v téhle hře. To je jako jedině, že bychom se teďka po tomhle tom CG fakt jako hodně, ale hodně snažili a otočili to všechno. Budeme potřebovat tupem. Nutně ji tady budeme potřebovat, protože potřebujeme healovací turetu její. Yes, přesně to potřebujeme. Ten Karel by se tam mohl taky přijít vyhýlovat. Dostáváme na zadek jak svině teďka. Každopádně myslím si, že to ustojíme. Jo, počkat, robot furt žije. Tak neustojíme. Dobrý, no. A když se na nás vrhli 3 lidi a robot, tak nebylo opravdu snadný to udefendit. Už mám místo, který brawlera si vezmu, dámy a pánové. Je to Penny. Protože v moment, kdy Penny vystřelí na jednoho oponenta a za ním je oponent druhej, tak náboj, který trefil toho prvního oponenta, se rozstřelí a tomu druhému dá úplně několikanásobnou damage. Doufám, že to chápete, pokud ne, hned to pochopíte. Jelikož jsou tady všichni naštosovaní vedle sebe v CG a Penny má tuhle skvělou schopnost, tak si myslím, že právě ona je vhodnou brawlerkou do tohle z toho eventu. A tohle z toho už je vážně poslední hra, protože mi to dneska už bude stačit, ať už se to povede nebo ne. Yes, tohle jsem trefil, sekla se mi hra, takže jsem umřel. Je perfektní. Mám super abilitku, yes. Kam já jenom hodím tu turetu? Hodím ji semka, protože bude krytá. Neříkej mi, že s tím uteče ten dynamite. Yes, tureta pomohla, přesně proto ji tady mám. Teď se to povedlo, teď se to hodně povedlo. Nestihli jsme tady udělat remízu, takže mě to hodně mrzí, protože už proti nám jde zase robot. Já doufám, že se mi v dnešním videu jednou povede alespoň spawnout s mým týmem a toho Siege robota taky, protože pokud ne, tak se to budu mít fakt jako depky. Bibina pomáhá jak svině proti tomu roboty, ta je úplně proti tomu robotovi, ta je úplně skvělá. A si jsme přežili se 100%. Perfektní. Jenom teda teďka Dynamite přišel, on se nám tam hodil, ale jinak bez problému. Ta Bibina tohle to nepřežije. Už je to 6-0, 7-0 to bude teďka. A mám pocit, že se nám to konečně povede. Že se nám to konečně povede tady něco udělat. Ta Bibiny superabilitka je fajn, vypadá fajn, ale ještě mě teda jako nikdy nehytla. Nejenom v téhle hře, ale prostě obecně. Co jsem takhle potkal i Bibinu v showdownech a takhle, tak fakt se nestalo, že by mi nějak ublížilo. Konečně máme vlastního Siege robota. Jdeme se pomstit a jdeme jim zničit tu jejich odpornou towerku. Mně se za chvíli načte superabilitka, takže jim tam ještě hodím kanon, ale nehodím ho do prostředka, nýbrž ke straně, kde se stává vlastně neviditelným. Stihl jsem to a mám pocit, že on teďka může hitovat towerku. Může. A každý hit je minimálně 3 nebo 4% dolů. 55%, 51%. My jsme ubrali půlku jedním Siegem, přes půlku. Společně s Bibinou nám to tady docela teďka funguje, docela nám to tady jde. Skryju turetu, ať není vidět, i přestože když bude střílet, tak vyleze, ale alespoň teďka bude krytá. A máme dalšího 7-kovýho Siege robota, takže si docela troufám říct, že tohle z toho už je náš poslední push. Nahodím sem tu turetu zase, ať může hitovat. Bibina se jí přijde pokusit zničit, mám pocit, takže tomu takhle zamezím. 17%, náš robot ještě stále žije, 8%, 7%, 5%, 1% a troufám si říct, že díky mojí turetě to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dostal jsem star playera, já jsem velice šťastný. Hrál jsem si teďka bez nějakých challenge, hrál jsem si tak, jak jsem chtěl a je to jedno z nejúspěšnějších videí, co se her týče. A to musíte uznat i vy, protože jakmile se nějak neomezuju a hraju opravdu tak, jak můžu, využívám plný potenciál hry, tak je to najednou všechno mnohem snazší a musím říct, že jsem si tohle video opravdu užil, protože jsem konečně nebyl nějak omezovaný. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak bych byl hrozně moc rád, kdybyste ho podpořili lajkem, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte, můžete si zakoupit merch, který najdete v odkazu pod prvním popiskem. Já se na vás těším zase další videa, mějte se krásně a ahoj.